Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším videem a tentokrát z nové hry, která se jmenuje Ship Graveyard Simulator. Ano, je to jedna z takových těch simulátorových her, který vychází v posledních, možná letech už, spousta. Simulátory jsou na všechno, simulátor na vězení, na vaření, na tady rozebírání lodí, na mechaniků, to je ještě spousta subžánru, subher, kdy můžete dělat mechanika tanku a letadel a motorek a aut a co já vím, všeho možného. Takže těch simulátorů vychází opravdu nepřeberné množství na jakoukoliv činnost, na kterou si vzpomenete, tak snad existuje nebo brzy bude existovat simulátor herní. Ne všechny jsou samozřejmě dobrý, naprostá většina z nich. Já myslím, že tak jako z 10, možná i dokonce bych to viděl tak z 20, 1, 2 možná jsou jako dobrý. Nebo nějakým aspoň způsobem jako zajímavý. Některý opravdu překvapí, jako třeba byl Cooking Simulator, ten se docela uchytil, ale pak je spousta různých podobných simulátorů, který jsou stejný, je to formulka, která je opakovaná dokola a vyžímaná naprosto do maxima. Ship Graveyard Simulator na tom bude tak nějak asi podobně. Uvidíme, já jsem tu hru obdržel, poslali mi ji, streamovali jsme ji, hráli jsme ji asi 3,5 hodiny. Myslím, že jsme vyčerpali tak nějak všechno, co se dalo asi v té hře ne udělat. To udělat můžete víc, ta hra vydrží, ona vydrží asi tak na 15 hodin, možná díl, záleží, jak budete hrát, ale ty mechaniky jsme tak ubyli už všechny a pak je to už jenom v podstatě to samé. Bledě modrým nastavení je furt tak nějak, nastavení je tady docela dobrý. Můžete si nastavit dohled, můžete si nastavit field of view, tedy jakoby zorný úhel pohledu, můžete si nastavit různý další detaily, audio, co se týče audia, tak můžete měnit různě nastavení hlasitosti všech možných věcí, ale co vlastně nás všechny zajímá je hra, tak se pojďme na to podívat. Vy jste prostě takový borec někde na pláži, který má auto, má nějakou chatku a má k dispozici nějaký nástroje, který si může kupovat, vylepšovat a pomocí těch nástrojů vlastně rozebírá ty lodě. No, tady je naše chatka taková. Vy můžete dál i najímat svoje zaměstnance nějaký nový, tady máme první naše, tohle, co jsme teďka postavili naposled na streamu, což je taková jako kasárna, tady tenhle ten Jouda Bob. Bob pracuje na lodi, Bob chodí rozebírat šrot tady lodě a platíme mu $42 denně a za to nám přinese zhruba 3 až 6 ropy, nebo oleje, ale spíš asi ropy a 3 až 6 z nějaký zrezivělý ocely. Takže to je, a tady teda koukám, že mu platíme 40 denně, tak nevím, co je pravda, se musím zeptat účetní. No, vy dále máte nějaký inventář, v inventáři máte svý uskladněné věci, ty věci se stakujou po 5, takže jenom nemůžete dávat takhle jako na sebe už, víc to nejde ani, myslím, že to nejde ani vylepšit, protože vylepšovat tady jde spousta věcí, což je fajn, je to nějaký levelovací systém, levelovat můžete, já nevím, kolik je tady, jestli tady maximální level, netuším, ale prostě jsem level 20, získáváte za to skill pointy, bodíky, které dáváte do jednotlivých tady kategorií, ty kategorie vlastně tvoří jednotlivý ty nástroje, které využíváte k té práci. Kladivo, pila, nějaká svářečka, letlampa, co to je, mop, kterým získáváte ropu. A ty vylepšujete, tady máte různý perky, řekněme, do kterých když dáte body, tak získáte třeba plus 10% poškození pomocí toho kladiva, takže jako tu věc rozflákáte rychleji, že jo? Ale co je nejdůležitější, získáváte sloty v inventáři, takže získáme tady slot v inventáři a tady dva sloty do auta. Auto máme tady je naše krásné autíčko. Autíčko má taky nějaký svůj inventář. Ty předměty jsou rozdělený podle kvality, máme klasicky tady šedý ohraničení, že jo, nejnižší, modrý, potom to je taková ta lepší kvalita, fialový, to je taková super duper kvalita, pak je tam ještě, myslím, že oranžový, což je jako úplně nejvíc nejlepší kvalita a jako prostě klasická ve všech RPGčkách, jo, ve většině RPGčkách. Tady máme pec jsme postavili. Pec jsme postavili k tomu, abychom mohli různě spojovat materiály, takže když vidíte, tady máme zrezivělou ocel a vezmeme tady měděnou nějakou trubku, tak z toho vytvoříme ocel. Bezslitinovou, neslitinovou, nevím, jak by se to přeložilo, ale unalloyed, to bude asi jako bezslitinová ocel, nevím, co v tom smyslu.
Není ocel sama o sobě slitina? A nevím, to je jedno. A pak máme třeba tady ocel už lepší plus, plus litinu a to nám dá dohromady zase další materiál. Jo, musíte si dávat pozor na teploty, ty přepínáte tady, bum, bum, bum. Je to jednoduchý, tahle hra je fakt jednoduchá, hele. Tahle máme loď, půjdeme se podívat na loď. Můžeme nasednout do auta. Co je ještě dobrá věc je, že vy plníte úkoly, jo. Princip, takhle, princip téhle hry je strašně jednoduchý. Ještě teda možná si to ukážeme. Vy vlezete do chajdy. Jakmile dokončíte tak nějak ten tutoriál. Tady máte nabídku lodí, jo. Z těch si můžete vybrat. My jsme si vybrali tuhle tu loď. Škoda, že nejsou pojmenovaný nějak. Jako. Ta hra by mohla být složitější. Za 12,50 euro zase, ale... Proč ne? Vy si vyberete loď. Ta loď stojí 340 dolarů denně. Vy zaplatíte 340 dolarů a bude tam den. Když tam bude deal jak den, tak za každý další započetej den zaplatíte dalších 340 dolarů. A tak dále, tak dále. Ta loď má určitý množství materiálu, jo. A vy vidíte, když tu loď kupujete, si objednáte, co tam je za materiál, respektive zhruba kolik čeho a jak, jo. Takže z rezivy oceli velké množství, průměrně je tam normální oceli a tak dále, tak dále, tak dále. Velmi malé množství zlatých nějakých, nějakého bordelu zlatého a tak dále, jo. Takže to, jakmile všechno rozeberete na té lodi, nemusíte všechno, můžete všechno, nemusíte, co potřebujete, že jo. Protože pak už máte tolik tý z rezivy oceli, že se vám to ani nevyplatí to dělat. A tak tu loď dáte do háje a koupíte si novou, že jo? Samozřejmě, čím dražší, tím větší a tím lepší materiály na ní. No. Takže to je asi tak jako všechno. To je všechno. A pak spíte, můžete přeskočit na další den. Támhle ty vykřičníky, to jsou úkoly, ty vám tam vždycky nějaký úkol, který plníte. My ho máme vpravo, tamhle order, že jo? 6 z 11 oil, máme 6, potřebujeme 11. A to všechno vylepšujete, skill, tady máte progres, jakoby, jak levelujete, jo, level 20, hele, level 40 je asi maximum, tak možná tady. A skilly, tady můžete ještě vylepšovat nějaký utilities, máme šperhák, můžeme odemykat různý zámky a můžeme vylepšovat zaměstnance, můžeme vylepšovat trh, protože trh je tady taky, trh je zde, ještě se podíváme, trh tady prodáváte věci, tady můžu přesunout takhle ropu, můžu ji prodat, ty ceny se mění různě. Takže chcete prodávat za ty nejvyšší ceny, což by měly být i zelený asi, a ty červený jsou nevýhodné ceny, takže za ty nechcete prodávat. Tady máte, tady kupujete nástroje, vylepšujete. Co vylepšujete, je i tahle chatka jako samotná, jo, takže si k němu přijdete, tady dáte shop upgrade, jo, my máme shop tier 1, na tier 2 potřebujeme 3000 dolarů a potřebujeme tyhle materiály, co jsou tady vypsané, pak to můžeme koupit, on se to upgradeuje a zase nám to umožní lepší a lepší materiály nebo lepší a lepší nástroje. Pomocí těch nástrojů budeme moct rozbírat lepší a lepší materiály na těch lodí. Pojďme na loď, ať vidíme, jak se to hraje, protože tady zase kecám ty 8-9 minut o té hře jako takový. Tady na té pláži jsou různý jako bordel, který ze začátku je docela šikovný, protože si ho nazbíráte a slouží tak jako k odpichu. Abyste zašali ten svůj biznis, ty věci se furt respawnujou, jo? Počkej, hele, to je olej, to je ropa, ty vole, to nazbíráme, máme splněný quest. Jo, ty věci se furt respawnujou každou noc, prostě se tady znova a znova objevějí. Takže, a to je měť už. Takže to můžete občas nazbírat, potom je to asi zbytečný, jo, to se nevyplatí tady furt chodit a sbírat to po té pláži. Takže si necháte přistavit loď, ta loď má vždycky někde nějaký přístup, tady máme žebřík nějaký. Vylezeme, my vyšplháme a tady máme loď, jo, já jsem tady většinu věcí jsem už rozebral, takže to je v pohodě, tady mě to minule zabilo, protože to bouchlo, když jsem to řezal, jo, ona to je plynová trubka, no. Tak já nevím, jestli to mám řezat. Ale radši to řezat nebudeme, možná nakonec, abyste viděli, jak to vypadá, když zemřete. Jo, tady kvéčkem podržíte a máte tady všechny ty svoje nástroje, který máte koupený, takže kladivo. Můžete mít kladiva jedný, druhý nebo třetí úrovně, my máme kladivo druhý úrovně, což tak nějak jako je už lepší kladivo, takže rychleji se rozebírá věci a hlavně může rozebírat jako lepší materiály. Vidíte ty zářivý věci, no prostě pokud jste hráli Fortnite, tak víte, že je máte zasáhnout, že jo, a že vám to pomůže udělat větší poškození, akorát tam to je z úhlu, takže to nejde. Tak, to jsme rozebrali, tady spadlo pár věcí, tak je vezmeme. Já si říkám, že pak ty z těch krabic nic není, takže to jenom rozflákáme. Už ani nemusíme, že jo. Já si říkám, že ne všechno na té lodi pak musíte sbírat, že jo, protože to je zbytečný. Hele, ty, to je ropy, budeme mít ropy.
Tak to je paráda. Mám splněný úkol už dávno, dobrá, ty trubky zatím asi nebudeme, jo, tady prostě můžete rozebrat tohle, to boom, tohle můžeme, boom, boom, tak, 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 z toho vypadají věci, no a takhle vlastně, to je v podstatě víceméně celá hra, tady potřebujeme tohleto, dát pryč, z druhé strany, Je to klasický prostě simulátor, těch mechanik tam není moc, respektive to, co tam je, tak je jako relativně v pohodě udělaný. Samozřejmě nejde to nějak do hloubky, je to takový jednohubkový simulátor. Já upřímně těle z těch simulátorů jsem moc nehrál. Já jsem hrál nějaký cooking simulátor, já jsem hrál to vetešnictví nějaký, já nevím, jak se to jmenovalo, Barnyard nebo něco takového, to bylo docela dobrý, tam byl nějaký příběh, jo, a bylo to docela takový jako složitější. Tohle je opravdu ve stylu, nasbíráme tyhle věci asi, máme oleje, jo. Ten olej stejně já můžu pak předělávat na kerosen, takže, nebo kerosín, nebo jak se to česky řekne, a můžu ho prodávat za lepší peníze, takže to je taky možnost. Z toho se zase něco rozpadne. Já jsem teda upřímně, když jsem do toho šel, tak jsem měl představu, jako že budu mít nějakou, něco takovýhleho, jo, a budu tady rozřezávat tady celou tu loď prostě, no, ale to jako, to ne, no. A tohle to jenom aby se neřeklo, hele, tady schválně, jo, občas najdete takovou nějakou bednu, ty nemůžete rozbít, dokud je teda nevyberete, pak je můžete rozbít, ale to je vám předplatný už. V těch bednách se nachází dost často dobrý věci. Ale tady by mohla být ocel. Respektive některé ty bedny jsou zavřený, takže je musíte rozebrat, nebo rozebrat, musíte je otevřít pomocí šperháku. No. Ale to jsem ještě neměl, to je nějaký bordel. Zkusíme jít nahoru, uvidíme, jestli tam nejsou nějaký bedny nebo něco, abyste viděli, jak se to dělá. Ten šperhákový systém je naprosto, nebo pokud si ještě pamatuju teda, to je taky naprosto stejné jako v tom ve Skyrimu. Myslím, že ve Skyrimu to bylo. Bylo to ve Skyrimu? Nebo to bylo ve Falloutu? Nevím. Něco jiného, tyjo, ne furt ty krabit, ne furt to kladivo. Můžeme něco tady dělat pomocí něčeho jiného? Tady jsem byl už. Tam se vylézt nedá, to jsme zkoušeli. Ty trubky, no, ale ty trubky, ty mi bouchly minule. Pff, já nechci tady zase... Ale tady máme tohle z toho, tak to můžeme vzít tímhle s tím. Takhle, no. To uděláte takhle. Z toho máte měď, což je fajn, měď je potřeba, mědi je málo docela, jsem zjistil, takže měď nazbíráme, no. Takže ta hra jako nemá nějaký složitý mechaniky, nemá těch mechanik hodně, je to opravdu jednoduchý, během těch 3 hodin, ty mechaniky, dá se to fakt ještě takhle? Dá se to ještě, ale už mi to neto. Nic mi to nedá. Počkej, já to zkusím jinak, jo. Příště. Během těch 3. Rozebralo se to. OK. Ale to spadlo někam dovnitř, tam byly 2 a... Během těch 3 hodin opravdu ty mechaniky jako pochopíte, odemknete všechny, nic novýho, nic dalšího vás, mám pocit, jako fakt nečeká. Je to furt to stejný a ta hra je taková jako fakt oddychová, no. Děláte dokola ty stejné věci. Ideální hra pro myslím, nějaký jako takový pohodový relax hraní. Protože ta repetitivní činnost je taková uklidňující trochu v mnoha ohledech, nebo pro hodně lidí, myslím, že repetitivní činnost, pokud je jejich zaměstnání, nebo pokud je jejich jiná činnost je třeba vyžaduje jako myšlení, neustálý přemýšlení, tak něco jednoduchého, bezmyšlenkovitého je opravdu jako žádoucí činnost. Takže ten mozek to pak jako ocení. A tohle je ta hra, no. Můžete si u toho pustit film, můžete si u toho koukat na televizi, můžete u toho poslouchat, já nevím, podcast nebo cokoliv a bez problému hrát, ani byste se museli obávat toho, že jako o něco přijdete, nebo jo, že něco jako minete, nebo jo, že jako
žádný příběh tu není, nemusíte nikoho poslouchat, prostě si chodíte po lodi, mlátíte kladivem do věcí. Já chci najít nějaký ten... To je zase krabice tohle z toho. Co tam je? Vy tu krabici můžete rozflákat i předtím, než to vyberete, ale musíte ji otevřít. Chybí zvukový efekty u spousty věcí. Jako takhle, no. Komu bych to asi doporučil tu hru, no. Doporučil bych to fakt lidem, kteří jako mají rádi tyhle ty simulátory. A mají odehrány ty fakt jako dobrý simulátory už, jo. Protože těch dobrých simulátorů... jo, tady je. Takže vy zkoušíte vlastně v jaký poloze tenhle ten parchant se otočí co nejvíc doprava, jo. Nebo díky jaký poloze tohohle parchantu se, když podržím mezerník, se to otočí co nejvíc doprava. Takže tady ne, tady ještě, tak ještě trošku víc, tak bum, je to otevřený, jo. Já nevím, já myslím, že tohle, hej, ono zmizela, ne, tady je. Tenhle ten typ odemykání nebo šperháků byl ve spoustě her. Tak jo, switchbox, na to potřebuji ale lepší tu svářečku, nebo lepší tu, no, to já nemám. Okej, okay, na to potřebujete i palivo dokonce. A ty, jo, já je můžu naostřit i vlastně ty věci, no, ale to zatím nevím. Dobrá, no, takže jo, komu bych to doporučil, no, opravdu lidem, kteří jako mají rádi tyhle simulátorové hry, baví je to rádi u toho tráví čas. Z toho jsou dobrý věci, ale na to potřebuji trojkový kladivo. Ejejej. A komu za ty peníze 12,50 jako asi dostanete těch 12, 15, 6, někdo psal na Steamu 16 hodin hry, proč ne? To můžeme rozřezat. A to je všechno jako, nic víc tam není, takže taková pohodová, relaxační hra, kterou můžete hrát a ještě u toho něco sledovat, streamy, YouTube videa, filmy, televizi, co já vím, všechno možný, a jenom si tak rozebírat lodě, no. Jinak asi jako nikomu jinému bych tu hru moc nedoporučil, protože tady není jako moc co jako dělat to. Takže jo, to je, já to nemám kam dávat už. Šmula. Ještě si půjdem odevzdat quest. Já nevím, když se zabiju, jestli mi to vezme všechny inventář, to upřímně nevím, takže to teďka dělat nebudu. Jako jestli, když tady se odpálím, ale nebyl tam žádný indikátor, že mě to odpálilo, jenom jako, že tady je gas pipe, jako plynový potrubí, ale to bylo i na druhé straně a tam se s tím nic nestalo, možná nebylo plynový, nevím. Je tady ještě to potrubí? Jo, je tady denní noční cyklus, takže to je pohoda, tady je, no to jsem, ne, to jsem nerozřezal, to jsem rozřezal, nerozřezal asi evidentně, OK, tak nic, no, dobrá, jo, takže, další prostě z řady různých simulátorů, rozhodně to nepatří mezi ty nejlepší, možná to bude patřit mezi ty průměrný aspoň podle hodnocení, ale jo, no. Když nevíte, co s penězma, máte rádi simulátorové hry, tak proč ne? Proč ne? Hele, půjdeme splnit úkol, to máme komplet. Jasně, doručíme, jo, dostaneme nějaký peníze, dostaneme level, boom, tak, jak byste viděli taky, tak máme 4 skill pointy, můžeme někam strčit, tady do dělníků třeba, ty mi budou 5% materiálu, to se mi moc nechce, slot, equipment a autoslot a nějaký ceny tady, jo, vidíme ceny materiálu na objektech a inventářních materiálech, tak jako vidím v inventáři, kolik je. Já vidím i cenu v inventáři, to je paráda. Musím říct, co musím pochválit, je to jako uživatelský prostředí, sice nevypadá jako nic extra, ale pro tuhle hru bohatě stačí, jo. Ale je tu všechno, co potřebujete, všechno, co jsem jako, co mě napadlo, jako že by tu mohlo být, nebo říkám, je, byl by dobrý, kdyby tady bylo tohle, boom, je to tady, jo. Jo, máte tady vlevo, máte seznam, máte inventář, jo, svůj inventář auta, máte tady peníze, vpravo máte úkol, vpravo máte čas, kdy máte další platbu, jo, jako, nevím, je tu tak nějak všechno, teď dokonce máte napsáno, i kolik ta věc stojí, jako, máte to v inventáři, skilly popsaný, jo,
nevím, na to, co ta hra je, tak je to asi dobrý. Jo, samozřejmě to není nic, šlo by to udělat líp, jasně, šlo by udělat spousta věcí líp, jinak. A taky by to mohlo stát 20, 25, 30 euro, že jo, a určitě. Ale takhle jako asi OK. OK. No dobrá, to je všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle hru, nebo tohle video ze hry Ship Graveyard Keeper, ne, Ship Graveyard Simulator a my se jako vždy zase uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak čau.